večer. Děkuji, dobrý večer. Děkuji. Přijel jsem, dámy a pánové, trošku skleslej, splihlej. Víte, co se nám stalo v Česku? Se nám rozbil prezident. Ale úplně. Tady se mi posmíval už taxikář cestou z nádraží. Citlivej. Jsem mu připomínal společnou minulost, bylo mu to dost jedno. Říkal, bože, to je ostuda. Ale tak nejdřív se nám začal kamarádi s Čínou a s Putinem, prostě, co diktatura, to jeho oblíbená země. No tak dobře, ale tak jsme si říkali, to je nějaký přechodný období, no a včera jsme dostali porci. To jste ještě neslyšeli v rádiu. Co mi dostali při nedělním obědě, po nedělním obědě, abyste ho hned vyzvrátili zase. Jsme dostali takovou kanonádu, že se z toho pomalu sbíráme. A teď koukal jsem, dělal jsem si naději, že na Slovensku se o tom třeba neví. Tady jsou to plný noviny. Ještě s takovou rozkoší mě to přijde psaný. No tak v tomhle jste na tom teď líp, no. O trochu. Ale je pravda, že já s naším prezidentem nejsme přátelé, já ho kritizuju a on mě. Teď mě začínají chodit první gratulace.